jdeme hlas Steve, musíme tak 100 lajků, tak jsme si mohli ohájit. Taky máme 99, 1 like a máme to a můžu to ohájit. To říká na tom videu. Jo, jsem to poslal. A u toho já jsem si jenom zpětal. A zde je za Football Event, kdy tam dáte ještě 200 lajků, tam nám to spadne 37. 37, přesně. 37 je lepší. Pak úplně, když si to tam dostaneme, jdeme do toho. Jdete tady za Football Event. Prosím, dejte 100 lajků, ten mohl si 7. A u toho jde za Football Event, to bude lepší. Pak můžu půvat. A to je to lepší. Vidíš. Vidíte. Mám pane 7. A za chvilku začíná eventy. Sakra. Někdo sakra. Sakra, hej. Vidíte? Tak to bude. Jo, mám něco ukazit, ale to tady. A to řekne až v konci videa, jo. Když skončíte ten event, tak skončí tohle video. OK? OK. Jdeme do toho. No vidíte, a pište třeba bude tak. Když to máme, vidíte to, tam dole, napravo dole, vidíš, kde ten jump, kde skáču, teď tam přesně je. Jo. A když jste si říkal video, protože zítra přijde Majka a budu to hlavně hezba. Nedal to odběru, nebo věřte odběru a máme to a natočím to s brachou. Ty nedáte? Teď tu jste blbý a nachýte. Tak se vám to nepovede, bohužel, no. Na to těšíte, tak se na to těšte. Ty vodíš, Menčičo, hodinu, vy? Hodinu. A co to na to za plavo? Váhou to neukazuje za hodiny, no. Tady vám to ukazuje, jak to je dlouhý. A teď to a teď dáte jenom 20 objevů, tam nespawnu sítě do keyboard. A u toho ještě dám tady bylo třeba odstojíte, nebo toho neznám, ani tady toho stum, nebo no já to nevím.
Ještě umím číst, protože jsem ještě malý. Kde máme 24 zombie dála a Kalitas. Mám. Taky moje lajdovosti, se mu omlouvám lajdovo, by se na to díval lajdo. Tak se mu omlouvám, že má stejný stěny jak on. Mám. Vám děkuju, že si Pakramat mamat. Jsi šapat mat? Má se otopit dojti nebo ne? Tak se otopit, ne? Pakramat mamat. YouTube mat. Bata mat. Kde je máma? Tak nevím. Ale nechci. Do fanta, jo? Když máte trochu fanta, tak se štěbenot. A napište se, jak se jmenujete. A já si vám přidám. Můžete otáčet se mnou. A budete na mě hodný, než klas. Nebudete klas, všechny vás mažu. A tady chybí 25 volně. To je hodina. No jak to odejde. I to Indian. Docela matma. To je ta, ještě po popisku. Domala, tak bože se mu omlouvám. A je to. No, já budu tu matma. Tak. Obrání to delfiníka. To se hodí na indexu. A to vám sliboval moju videu. Že budu šťastný lajbo. A čeho se ho kupuju? Bananita dolfinita. Já to mám tak dávno. To na co jsem ho kupoval. Bananita dolfina. Matmu. A jestli jste dali 99 lajků a u toho nás padají matmu. Tak, když dáte ještě 200, ten nám padne 37 auto 50 odděl dáte a padne 37. A napíšu tomu Majtovi. Sami seš tady. Sami seš tady. Já jsem mu napsal, jsem mu řekl dotýkovat, že je tady nebo ne. Pak uvidíte zítra. Že hodně pozdě hodin. Ne. 18:07. No. Tete saur. Zakupuju po můj hamaňský oblášku.
protože to kluce týká level. No, tam je level, tak toho lidi, tak už je hodně pozdě, to už musím vejít a spát. Tak čau lidi, čau tým, čau píčus míčus.